Tak já nevím, jestli to bereš takhle, tak klidně nemusím nic podnikat, to je jedno ve finále, já jsem už tak někomu jinému, no. Ale protože jsem docela vtipná a v pohodě, tak jsem se chtěl třeba seznámit nebo něco. Daniel, slušaj, môže Dali sa jako... ísť s takým Že tenkým cože? malčekom na ulicu pagulat? Či povedz se, můžem. No, A, tak můžeme něco nelze, podniknout, da? Ne? Kam zajet a tak? No, chorošo, já poněl, že je nelze. Ladne, ladne. Dávaj, paka. Okay, to, no, to tak je Faj povedal, že nemůže. No. Že... Co je kokos? No, nemůže. Vyhrabte někdo z toho písku. Takhle hračí. Ostalo naše, aby něco podniklo. Tak dobrý. On říkal, že můžu, jo. A že jako, aha, no dobrý, no. Hočeš, no. Tak ještě víš, tak vyhrabu. No, co vy, jak se máte, co jste dneska dělali? Já se mám jako dvere. Že cože? Že se mám jako dvere. Jo. A jak se mají dvere? No, všetci do mňa kopú, čakám, kým ma zavrú a sem tam si vrzem. Dobrý, v pořádku. V pořádku. Čau, ne, ty stala. Čau, ne. Jak se spalo v písku? Těm se hodně spak do nemocnice, co jsem slyšel. No, já jsem byla tak trošičku v hlubinách, no. Aha. No, něco dobře, no. Něco si pospinkalo, no. Okej, lebo. Zdravíš, kotručko. Čauko, čau. Přes práci. To bláho. No, tady se nemají open, že? Ne. Už zavrete. Jaj, nevadí. No, čekaj, něco open? Nevím, čo by ti toho pomohlo, včera jsem tam byla nič jako vůbec. Jaj, jíst, to asi nic, to asi neklapne. Ale tam jako je věcero. No jako ten, no už ten, jako... Uno spolac. No, nevadí, jak si můžeme tam tak projet, to je asi jedno. Na mikrade strajdu, no skoro zvinulost. Nebo vás, vám můžu otevřít uvučku a obsoužit vás, jo? Tak pojedem do uvučka, to můžem. A to? Ne? Mám takový hodně debilní dotaz. Mm-hmm. Má vlasy po čepici, nebo je plešatá? Já mám pocit, že nemá vlasy. Joj. Já ji neznám. Aha. Jo, no dobře. Tak jedem do toho vůčka. Já jsem akorát dostala vypičováno tady od jednoho strajdy. Za co? Že jsem pila. A tak když tě je 18, tak proč by to jako vadilo, že? Šoká piju a není méně 15, a co jako. Jde? Odletěl, že jo? Že co? To je jenom, když táta odletěl, že jo, tak... Jaj. Tak jdem? Ne, musím čekat na ně, že jo. Jaj, ty jsi jak pes, to jo má. No jo. Va, v páce. Dobře, čle. Ty co si hraješ na furíka? Je furík tvoj táto. No, to ne, to je. Ježiš, ten to ne. Já toho balí tě strajdu, toho jsem tak zjistil. Já? Je tu strajda volný. Prosím tě. Jo. No, vidíš, Emo. Kde se líbí můj strajda? No, vůbec nevím, o čem to mluví. Ale řekne, že ne, ale ve skutečnosti jo. Jo. No dobrý. Obsluží vás uvolená. Tak to by se asi nápadně přešlo, že jo, to je jasný. No, obočko, že jo, obočko. Vás obsložím kakejčku, udělám cokoliv, že jo. A samozřejmě to všechno zaplatí seba, neboj. Jo. Já platím. Jo, prasátka. Doufám, že hodně ráda jaký jíš, máme tam fakt dobroty. Na tom Twitteru jsou prasátka. Jo, na Twitteru jsou prasátka. Máte koukáš na Twitter, to je dezástr. Máte poster. To jsou prasátka. Jo. Tam mě jedno nahánělo, to si pamatuju. Svině. To mě rypal furt repákem. Asi se chtělo množit. No to nevím. Ježiši. Dobrý, pěkný prasátka. No. Tak já se ptám, strajde, jestli mi koupí prasátko.
No, Chceš? podle mě ti koupí možná tak, taky to z porcelána mince. Seba tě to koupí z farmy, že jo, Sebo? Se na ní vyděláš na farmě. No, však já mám, já můžu koupit půlku farmy, si myslím, ale... Asi takhle, to... Takhle. Asi to úplně, jako kam bych to dal? Že budu mít prase jako na zahradě, nebo... No jasně. Můžu tam obrejvat záhony. Ne, bude grilovačka, víš co? No, to nevím. Normálně. Jsem tam právě hodně házal věci z okna. No nic. No to je, no to je nejde. No, jakože bysme udělali zabíjačku, co? No jako jo, můžem zabíjačku. Mega jo, guláš, tak to domluvíme, tak to domluvíme s Rekem a můžeme to udělat klidně. O můj bože, uděláme zabíjačku. Akorát musíme to nějaký dobrý prostor pro to. Znám někoho, kdo má velký barák. Ne. Jo! No. Myslím, že vím. Nevím. No. Tak dobrý, no. Něco vymyslíme. Poslouchám. Mhm. Že má jak messenger. Poslouchám, hala. Popíšu ti za nechtěr zkaz. Jakože já můžu... Ježiši. Co to je? Co je to? Já nevím. Hej, přijeli další stavidové tvoje, ne? To do garáže. To nejsou. Jo. Počkám. Dobře. Jo, to budu mít zvlášť, že je zavřeno. Bylo otevřeno? Jo, já tuším, kdo to je. Co to je? Co to je? Co Co? Se znám ještě? Jo, to je Seba, to je můj Ujo. Zdravíčko, já jsem Seba. Já se spolužím, ale je zavrte. Hlavně tebe jsem viděl v Bahavě nedávno. Jo, to je možný, jo. Jdeme na piknik. Tam občas děláme DJ. Děkujeme za informace. A tady slečna? Paní, nebo? Já jsem Emma, těší mě. Hlavně. Já jsem tady Max, strejda tady. Ale jakože reálnej strejda, ne, že jsem jen tak říkal. Ne, že je popo strejda. Sugar strejda. Ne, on je... Bracha mýho táty. Jo. No to většinou strejda bývá, no. No, tak to strejda to není třeba bracha. To je v pohodě, mám taky takhle třeba 50 fufu strejdu, takže... No vidíš. Už jsem dneska si odpadl, že z cigánské rodiny. Nebo to bej teta vlastně. No. Tak co, tak pojedem Ježiš, to? Ježiš, to jsem nechtěl. Ježiš, v klidu. Jo, jasně, no. Počkej. Taky vás nemůžu vlastně, nemám na beto, piče. Co na beto? No poznám ten pocit, no. Jo, aha. Mě se teďka pokropit. Ale taky poznám, když nemám na beto, no. Fakt špatný, no. A ještě když mám přežvyky, no, tak to je konec, už totální. Myš je nejhorší? Jestli se bavíme o stříkací pistoli, že jo, vodní teda, tak... Já mluvím o pití, teda, ale to nevadí. Je takhle, dobrý. Já mluvím o cyberaslim. Dobře, tak jo. Báže, vám to chutí. Jo, no. Já vím, prosím tě. Ty, no tak já si radši vypijem například, ne? Však jakou má společnost cyberky s pitím? Třeba. Tak já ho hovorím, víš? To je dobrý kombo. No však to je nejlepší právě. No nejlepší, když jsi cyberku naláš. Ty bys o tom neměl nic zvědět, ale kolik tě? No já jsem slyšel právě, koukám na TikTok a tak, že jo. 14. Dobrý, tak já beru zpět, ty Aliso, že jsi ožrala v 18, já už mlčím. Já fakt už mlčím. Mm-hmm. Ale to, jestli se skončí na záchytce, furt platí, že pro tebe nepřijedu. Pohodě. Jo, tak Seba, to pozdraví mě aspoň opřímnej. Pro mě táta nepřejde ani, když jsem v nemocnici, takže to je v klidu. Tak nebo jak jde, jak se mu chce jsme... teda, jak se mu chce. Za to tvůj táta promilítá všude. Rozumíte? Fotr si odjede do Dubaje na dovolenku a prostě postarý se volí sudík. A dobrý, jo. Já se nikdy nechystám na štěstě. Poznám vás za moje 4 roboty a peníze. Ale jsem barák jsem ti zařídil, vole. Který? Nevím, co ti mám ještě. Ne, ten... Hej, chápete to? Ona prostě je taková... Děkuju, strejdo, že nemusím bydlet na ulici. Ne, vole, doufám, že ten velký. Dobrý, hele, ještě stíhačku a 6 aut, děkuju.
jasně, zařídím, není problém. No, já jsem si to jako podnožku zamilovala moře, takže jako nějaká ta jachta by nebyla na škodu. You know. Tata má jachtu. Ač by ti byla jachta, když chceš odlítat. Aha. Tak tady se opět z nich mluví ve velkém. Tata má jachtu, jo. A to je kdo, ty vole, prezident? No. No. No, ne. Tak jako pardon, ještě na jachtu teda nemám, jako. Sakra. A táta mi mohl tady nechat auto. Takhle, kdybych neplatil ve Vanille zaměstnance, tak samozřejmě na tu Vanillu, teda na tu jachtu mám, ale já nejsem hovado. Já jo. Co? Cože? Dobrý. Tak jsem se nepochytil, no nevadí. Tak. No, tak můžeme jet teda, někam, něco. Kolikže je? Já vstávám v 5 ráno, tak nevím. 21.45. No, a já za 15 minut spát, no jakoby. Jo, bomba. Máš tu řidičák, že víš tak? No já mám řidičák, ale... Dobrý, já ne. Ale nemám tak auto, ho u sebe. Auto na to nejezdí, jak to je jedno. Hele, já mám doma takový ten malej Krieger, jak se to jmenuje. No prostě ten... No, tam na to, co tam stojí, to je moje auto, jakoby. Tak ty seš blázen. Ty seš blázen, normálně na tohle, takovýhle vole auto nevidím ani z okna, doslova. Dobrý. Kdybych prodal tak tři moje auta, tak takže možná bych si to koupil. Aha, pánovi nic není, dobře. To nebyla paní. No to bylo hlavně nebo. Místní, jako B. Bylo hlavně místní. Tva. No. Aha, tak taky dobrý. To jsem celá zapilma. Vo komente. Už to tam chtěla vyběhnout, teda, co se děje, teda, to je policie. Záchrana. Dobré, tak jedem teda. Můžem? Jako ty jsi nějaký jednočka, vy se tě nezdá? Jo, docela jo, protože... No, on moc tak, na jednom místě nevydrží, že jo. Tak já jsem za prvý, no to je pravda, a za druhý už jsme čekali, že to, když se Alisa hrabala v písku půl hoďky. Stala bábovičky. No to počkej, ještě za chvilku řekne, že musí třeba spát. No to bylo načené. Hladala krabíky. No prosím tě, ty mi vysvětli, ty vole, kde je tvůj jako fotr, ty vole, jako... Takže prezident to ne... Ne, není. Tebe se neptá. Můj prezident to není. Frajer. Tomu rozumím, jako tak přece jen svět se točí jen kolem frajerů. Tak. Proto se nedočil kolem mě. Proto to mám v popisku na Instagramu. Fakt. To je jasný na té mojí fotce. No lidičky. Jaj, co dělám? Byl to chtěl moc odepsát, krásný a... den. Jo. O, ryb sebo, jakoby trošku. Wow. Tak seba. Já to tak. Zlobivý malý kluk. Já. To jste musela. Cože, kdo? Ale ne, dobrý. To přežije. On to zvládne. On to zvládne. Jo. On je slabý a malej, to zvládne. Jo, ručičky. Malý. A spíš dlouhý, jakoby. No, máme se jako... Jasný. Chápeme se, ano. Je to taková malá žirávka. Jo. Žirávka ve vývinu. Gumový ručičky. Co kurva mi leta? Dobrý, já nevím. Počkej. Mám něco zajede, ne? Do petle, já fakt něco zajede. Kleče. Je postavený na smrch. Dobrý. Viděla jsi no. Na to umací ručičky. Co přesně drbla za pohled na mě, prosím tě? Už nemám. Co je? Můžeme, no, já bych měl teda jít dávno spát. Co? Jako to docela o dost si přišel. Tak to. O co se... Co? Nic. Co tam hráčíš, časy? Co je časy to? Fajnová. Pojď za mnou, Sébo. No. Hej, já no. Fakt nemůžu z toho, jaká to je blondýna. Ale že extrém. Co se stalo? Nemůžu, to je poprvé, co vidím skutečnou blondýnu. Co se stalo? Nic moc, ale jakoby to jakoby za chvilku jde, no, že lol. Co se stalo?
No, jako by vám tě zajelo auto, takhle ti to řekl. No, to chtěl v klidu. Ona je teraz urazená na mě, počkej, já si to musím vyžehlit. Aha. Ale čo ti vadí? Musíš na to jinak, můžu. Počkej. Haló. Sleduje. Já tě zdravím. Všiml jsem si tvých pohledů. Všiml jsem si tvých letmých pohledů. Letmých, nezapomeň na to. Všiml jsem si tvých letmých pohledů na mou osobu. Jako v těpa hlavně. Myslím si, že spolu máme jako hodně společný. No, myslím si, že tady jako vidím velkou budoucnost mezi náma. Jo. To je úplně to jiskří. Hele, ale co, počkej si, až mu bude 18 a pak bude tvůj sugar daddy. A poprosím, zapomněl jsem, jak se jmenuješ, kurva? Seba. Poprosím za chvilku, budu mít svatbu, tak poprosím Gčko jako svatební bar, dár, děkuju. Nebo tu jachtu klidně, to je jedno. Určitě. Jako se rejžou prachy, ty vole. Prima muže, ne? Nebo... Jo. No vidíš, ale už není uražená, to je ten princip. A what's more? No. Běž. Tebe ne, no. Ale na něj, jo. Mně to je jasné. Takže, co podnikneme? Jelikož je 21.55. Tak když spá, tak 23.00, takže v klidu, to nemusím vůbec řešit na... Ale... No. Na hodiny se nekouká. To jsem viděl moto na TikToku. Že když nechceš koukat na cenovky, nesmíš koukat na hodiny, když makáš. Takže... To takhle nefunguje. Ježiško, Naxišku. Asi tak. Naxišku, pane bože. TikTok do petle. No, takže? No. To je to jelikož... No. Mě čeká zítra velký den. No. A budu taky pracovat. Taky mám první hodinu tělocvik, vole. Já okay, ne, tak. Já mám kouči, ale dobrý. Budeš zítra pracovat, jo? Jo, budu děti vházet do bazénu. Jo, to máš no. Nejmenou práce. No, jo. Ona a pracovat, jo. Já ty pracuju. A pracovat. Já pracuju. Jo. Povolání alkoholik, viď? Ne. Náhodou. Hele, jo. To, že seš blízko mě, neznamená. Co, vole? Mám zaklepat na ti na okno, vole? Přijedu, jasně, hned. Já ti dám sušenky zase pitíčku. Jo. No? No takže jak teda? Takže bych to věděla, jako co mi tím naznačuješ? Co mi tím naznačuješ? Ještě jedno? Zajímavý. No. Jakože půjdu spát. No. No nevím, je to by jako by nějaký jiný, který tam máme ten úplně nejvíc starý, protože jiný tam nejde dát. Jsem jáš prdel. No to si nedělám. No, nedát, ale já čekám půl hodinu, až vystrčíš hlavu z písku. A to mi řekne, že jdeš spát. Písku, jo, to bylo z toho maříčka, to no. To je nejdražší Gčko, ne? Jo. Můžeš ho nějak dražit. Tak to je ty zástrop, o čem máš. Tady toto jsem ještě nezavěděl teda. To byla klíka. No. Mám pocit, že tam nejde od. Na ženu musíš čekat. Nevím, co bych na to řekl. Bude dobrý. Ježiš, v klidu. To bude dobrý. No. Nebrž se, bo tak zítra to už dá být. To prdele, to nejde vůbec zabrý, tady tohle.